medo. Flor. Primavera podada, od večera poranda, dělaj se mnou, co chceš, obracaj na jak chceš. Praskají desky postelence, prdí jsme za ke svého hlavnečné, hej, ale zajtra z uličecí svatí, neodřeště ani dráčka zkratí. Božku, dobré? No, už se filmuješ, kurva. Tam bude všechno, co říkáš. Pičoune, jsi folklorista, ne? Filmár. Filmár si na hovno, folklorista si lepší. Pojď pěvat. Vyhlava fogy, lehla za fogy, vždycky spí, skoro Liza utratá, a mršina ostatá. A Jaromíre, tak jak na fašánku na Nové Lhotě? Co člověče, se pořád strašíš ze mnou. Teďka tě natáčám. Praskne ti ta... Čočka. Jaromíre, a byl jsi na fašánku tady na Nové Lhotě, nebo nebyl jsi? Já jsem tady poprvní. No ale rád, protože už jsem si říkal, všude jsem byl. Ještě se musím dát do té Lhoty podívat a pozvat. Takže Horňácko máš projeté skoro. Mario, Horňácko mnohokrát, ale tady Lhotky ještě nikdy. Jezdil jsem vždycky ještě dál na Javorinu, ale tady jsem nezastavil. Jaký je tady ten fašanek? Jaký je tady ten fašanek? No větáři, tak jak má být. Moc napitých není ve Velké Smilsky, byli ožrali a dneska nejsme. Jak je to počkej, možné? Počkej, ještě nekončíme, že jo? My odjedeme, já odjedu včas, že jo? Ale vy si můžete zahadit, jak chcete. Tak, děkuju. Co si budeš dělat? Prodám to, do světa. To není babičko Kuba, ale... Oček obývá, to si bylo oča, a nám pobíjá. Právě bylo majnale na pobovišné. A tam je jedná babičku. Já nevím. Tady.
Smrtko, jdeme dál. Nebojí se, Smrtko? Já nevím, že se mu někdo půjde. Já se to dopiju teda, jo, protože mám... Jo, jo, kdyby to bylo nějaký... Bob. Žluci, to je pro vás. Tady to je pro těch malých. Ještě tak nevajdete se mnou. Ne, ty nevajdete. To je pro vás. Žádná, my jsme ještě mladé. Někdo se mu nejde, kluci se mu půjdu, že? Já se mu půjdu, Smrtko. Tak pojď, jdeme se. Ale si počká, hele, počká. Pojďte ven. Počká, tam může... Pojďte si natancovat. Já nevím. Se Smrtko jsem v životě netančila. A tady mladě mám půjdu, že kdo to je? Nevidím. Věš, já jdem s tebou, já jdem před tebou. Matýku, pojďme. Se Smrťou se zatančíme, možná budeme mít u ní požadat. Jo, přemýšlejte. Majka, že? Dobrý den. Tak co říkáte na fašanek tady? Dobrý, pěkné. Možná mě nechajte. To si vemte. Děkujeme. Taky. Na shledanou. Na shledanou. Jají, no, Marika, mi tam nechci. Já mu vykově, kdy to pojďme. Pojďme. Ano, děkuji moc. Na shledanou. Na shledanou. Ani boží výpustí jsme nemali okal. Došel si pozdě, no. Nedáme mu jablíčko, nechci jablíčko nám to. On se vrátí. Ano, pojď.